Nazdá, tady byl penis. A tohleto video bude úplně typická demonstrace toho, jak to vypadá, když tři lamy zapnou do toho poprvé. Já už jsem mi teda párkrát hrál, ale stejně ji prostě neumím. A tady kluci Bronzen a Frix to hrají úplně poprvé. Takže to bude ultimátní. Tady já to rozviju celý téměř. Když řekla bodko? Jo. Dobře, tak já jdu na mě, vole. Počkej mi tady, ale tam už někdo je, vole. Sven. Na miru nikdo není. Se ho zeptám, jestli může jít, vole. This is fucking awesome. No to je moc awesome, kámo. A já nevím, co jsem na to skill, kvěčko. Time for target practice. Já jsem si udělal nepřátelskou jednotku smrtící shuriken. My jsme totální nubové, budeme 3 na bodce, to nejde, vole. Vy jste dvě milíčka, vole. Já na to půjde jeden, vole. Běž na top, vole, Fildo. Retard tady ten. Prosím ho, ať jde pryč, že jsme spolu, vole, a... Kámo. Kámo, tady je normálně obchodní džungle. Jasný, že je obchodník džungle. Já to seru. Aha, oni nás tady genkujou hnedka. Kámo, já mu dám moc damage. Zatím teda. Hej, ty itemy kupujte, asi ty recommended. Hej, to máte, ty znamy, jde? Jo. Fuck. Já rozbiju. Jako, proti nám to nějaký... Good job. First blood. Ty máš first blood? Cože ty? First blood. Hej, lazitování je tady asi nejtěžší věc, ty vole. To jsem profesionál za milíčko. Hej, jak si... Tak tady máš hlavně... máš to tango a klikneš na strom. Cože? Cože? Kde je dobrý, strom? Tak já jsem normálně šel. No všude v džungli máš stromy, vole. A tu mám zmáčknout. Zežer nějaký strom. A tu mám zmáčknout. Yes. Lol. Tango. Víš co je v prdeli, ale kámo? Že tady prostě ty bizika taky dávají takový damage. Jo. Já jsem se jenom jsem nedával pozor chviličku a už půlka HP v prdeli, prostě z dvou útoku. Je to hrle. Ej, co mám mačkat za písmenko, abych vkácel stromy? No to mě nedá, záleží, co máš za itemy, vole. Já nevím, se k němu Ačko, musím. Ačko je atak, myslím. Lol, mám gold. Tím denájuješ creepy. Jde to. Up. Of course. Hej, a jsou tady nějaké denáj. Normální? No, ty to tango používáš, na ty potky, jakoby. A myslím všechno, co tady je. A ještě tady mám healing self, co to znamená. No, asi jo. Hlavně si přečetat ty spely, ty maxuj tu pasivku, nebo ty dvě pasivky, já, co máš, Fildo. Já, ne, Fildo. Co mám já maxovat? Já už mám zvýšení úrovně 3x do piče. Hej, co to je takovéčko? Axi taunt nervy enemies units for single and attack him. A jo, taunty, vole, já si říkám, co to je, čo. Pasivní, no, tak to máš poškození. Strašný, strašný, vole. Ne. Já jsem strašně lázhitterka. Hej, mi tady musí trolí nějak ten zánova. Yes. A creepy. Já už mám 1000 goldů, kámo. Ale to do place. No jasně. Protože ty jsi z toho, že jo? Ty jsi zdal hey, mě. Tady mají vole. No jak mám i base? No mají to zaběhnout. Tohle. Tam si koupíš port za 100 kus. Ani pušnou věšku, vole. A ne, pušnou tam se dva. Nejsou, já jsem na midu, vole. A jo, tak si pušni. A jak to mám udělat, když on je range a já jsem píječko? A on mě hituje klidně pod věžkou na 100 metrů, piča. Počkej, co budu dělat, jo. Počkej, co budu dělat já, ale jim tady toho hrdinu. Hej, jak by malo mám jít? Hej, okay. Ten taunt je strašně málo. Hej, to... Jau? Mám si max... Aha, ona mi dá dva útoky za půl HP, vole. No, chci si ten shuriken. A co si mám dodal? Dvojte V, myslím. Pasivku, jo. Hej, co to myslím, je? Jo. A nejsem si jistý. Podívám se, co to má být, Battle Hunter. Kámo, došel jsem ty do máš, base. Ty máš za Axeho, myslím, dvě pasivky, ne? V a E, nebo tak nějak. Včko není pasivka, je to nějaký Battle Hunter a je to... Nějaký kurz na enemyho. Je to slowne enemyho, damage over time, until kills another unit during end. Ty vole, to je strašně složitý hra, nerozumím moc.
Hej, není právě, že ten Axe. Ty si koupíš jenom tankovací itemy. No. Kup si, jmenuje se to myslím Vanguard, nebo tak nějak. Hey, jak si to dám z té skrýše ke mně, robiče? No má to klikneš. Dvakrát. Nebo pravím. Ukázat to v pohodě. Položit do, ze skrýše. To je pičo na zemi, vole. Tak to vem. Já to... A já nemám místo k jinému. Prohl. Prodat. Dobrý no, a teďka já mám takový scrolly. Hej bo. No? Já mám takový scrolly, co jsi si tam koupil jako podle doporučených itemů, ale nevím, jestli se z nich něco dá vylepšit nebo něco. To je recept nejspíš, ty máš každý item, se staví z určitých itemů. A ty to nemáš jak v LoLku, že postavíš ty itemy a pak ten velký item. Jakmile ty postavíš ty nižší, tak automaticky se ti se staví ten vyšší. Rozumím. Ne, počkej, já jsem teďka poslouchal, mě tady útočil. Mm-hmm. Ale to... Takže počkej. Bude dát co je, mě mě dá kryt? Je to možný? Yes. Je to možný. Of course. Jenom manuval jsem na dva skýry. Já jsem někoho zabil letičky. Hovno. Jo. Fak? Já, kde mám tu tabulku s dělama kurva? Hej, víte co, to je tady úplně úžasná věc, co mi chybí v LoLku? Podržte, podržte Y. Podržte Y. No. A tam máš vlastně jakoby... No lol, piče. To je úplně awesome. Mračte ho, piče. Já potřebuji mana potky nějaký. Jo, to myslím top a takhle by bylo fajn, vole, no. Je to? To by bylo v LoLku, no, dobrý, takový to. Jej, čtý chat. Axe reports, top is missing. Já mám mučko, já nevím, co mám udělat. Cílová jen, počkej. To pojedem přátelského rodinu a všem spojencům v okolí dodá zvýšenou rychlost mohybu. Dobrý, no tak to klikneš prostě, hej, to klikneš do base a do té base musíš chodit teda, jo? Yes. Jo, dobrý, a nebo si můžeš koupit scrolly. To si klikneš do bejt a můžeš jít pičo, vole, na kafe. Ne, můžeš koupit si scrolly za stovku nebo tak nějak, prostě se portneš. Já jim seru na stovky, já potřebuji každý gold. Já potřebuji mana potky, ne? Já se snažím tady tak nějak jako být farm. Tome, já bych třeba nody, vole, nebo pointy, pičo. Můžeš si, že, kolik můžeš se rakcik stromů směst? kolik se vleze do žaludku, vole? Ne, tak kolik máš tanko, že jo? Já tanka nenosím, ale... Ty se taky nelíbí ty tanka, piča. Já prostě nemám manu, vole. Bylo, si jdem. Já jdu dom. Já potřebuji manu. Ta vypadala, že je stejně zkušená jako já. Úroveň 7, já jsem úroveň 7 taky. Můžu vám mít gank někam? Jo, na mid. Já nevím, proč ten pičus je v bázi, ten Fielda. Věš, dobrdele, Fielda. Já si chci koupit item do piči. Ale nevím, které, vole, vy jste čuráci. No, už ho mám, vy jste kreténi. Já taky nevím, co si vůbec mám koupit. Ej, počkej, hej, koupil jsem si boty, a my si od těch bot kouří. Dobrý, co to je? Si od nich nekouří. Jo, boty si můžeš přepínat, jo, třeba některý. Máš boty a můžeš si na ně kliknout, ale nic je z agility. To musím říct, jako že se tady přezuješ. Jo, máš se přezuješ. z agility na intelligence, anebo na strength. Vyčeval mačkám Bčko, abych šel do base. Fuck my life, vole, co to chyče je? Hej, ty to kdy viděl? Já jen budu běžet na to, ale nevím, jak se tam dostat. A Tome, poradím ti, přes mapu. Hey. Jak jsou ty potky? Na to manu, já to seženu, kurva. Počkej, jako byste jaký... Tak, Bell se tady snaží, vole. Your middle tower is under attack. To je asi moje, že ne? You die. Ne, to má. Ne, vůbec. Já mám magic stick. Nevím, na co je dobrý, ale tak pojď. No to myslím, že kdykoliv kolem tebe někdo zakástí spell, tak
zpátky to pak můžeš to použít a ono ti to refreshne HPčka a manu. Jo, jak se používá? Normálně tak, jak to máš zvolené na vinu, ale... To třeba být do tím pádem. Nice, jo. Dobře ty! Like my jsme totální noobové. I am fucking awesome. A jak jsme totální noobové, dáváme to, vole. Vedeme 5-2. Pičo, moc jsem mu dal nemíč. Hej, to hej, mi ta věžka skoro zabila. To si děláš prdel, kámo, já mám ísku jak ten Darius. Jo? Jo. No, a to tak vypadá. Cooling Blade. Ale jo, access pod zvykne se strike meaning moderate damage dot into clink and enemy with any dlouhý hlava, bravo. Jo, mělo by to jít podobně. Hroši, jdu vám na to. Já tam nejsem. Tak kam pojďte. Já jdu... Zajkli si vzal hejstru, no, což rychle jak piča. Yes. My máme se s... Já nemůžu zabít, to nesem dostal jsem stun, vole. No. No. Au. A jo, bole, tady si nemůžeš koupit všechny itemy, ještě nějaký secret shop. Jo, to je ten děda, co jsem potkal v džungli. To je on. Do piče. Yes, já se dám double. To troll. Double. Já bych mě zruší mid, běžte někdo na mid. Já jdu na mid, tohle, už tam valím. Já už zabiju, neboj se. Já nemám prostě range intoky, vole, ona je range a ona mě hodí takovou kundovinu. Tak já nepotřebuji, já to vyblokuju. A děvka jedna, vole. Tak. Já mám málo místa, vole. A jdeme, útočíme. Hej, kde se mě ukáže? Do píče! Tady vole, buckler. Ty si hlavně Fildo postav ranec, HPček a strength. Kurva, jo furt. Ty prostě potřebuješ, vole, nějaký HPčka, defense a ty píčeviny. Počkej, nějakou hlavu, píčo. Já mám taky hlavu, dvě. Ale ne, co to je dobrý, vole. Pasivní regen aura, doplní životy všem spojencům prosahu 501, pokud je aura přítomna víckrát, tak se nesčítá. Můžete mi kurva říct, kde je nějaký secret shop, to je ten direct v té džungli? Jo. Dobrá, tady letím tam. Ale ne na lajně, ale tady. No však už tam jdu. Já mám do gengy, vole, všecko vygenguju, vole. Ty jsi strašnej genger, s tím jdeme, ještě se tady nebyla ani jednou. A já mám to slovo, věš, takže já jdu pomáhat vám. Your top tower is under attack. Axe, prej, Axe, what are you doing? Go top. Yes. Sorry, man. Hele, já něco vezmu, dívej, já vemu runu. Jak to, že mě vidí pokaždé, když se nám do invizu, piče. Hej, pojď, já jsem vzal double damage. Já musím na top. Sure is shooting. Jerem. Your top tower is under attack. Caliber, you make a great bullet catcher. Já potřebuji range nějaký hrdinu příští hru, vole. Jeden turet. Hej, zabijem ho pod turetem, pojď. Axe takes your coin. Yes. Kam jdeš, Bronzen? Já zase mám piču nějaký věci na sobě. Hej, to je moje účko. Kámo, dělá to topko. Já jsem přežil, kámo. Ej, co dělá to moje On jde po mně, on jde po mně, dívej, pojď po něm. Já nemám, dívej se na moje hity, vole. Já ho sundám, dívej, jak ho sundám, dívej. Pojď pryč. Jej mi dávej. Zdrhej! To piče, vole. Já se nemůžu... Ty creepové dávaj damage do piče. Já jdu taky dom, sedu na to. Já musím prostě pěšky, to je trollovina. Of course. Topuje nepřátelského hrdinu a všem spojencům v okolí dodá zvýšenou rychlost pohybu, pokud zemře bounty hunter. Běžte mu pomoct, ty vadolu. Dolů? No.
Já, škoda, že tady není na výběr, I don't give a fuck. Je to ty tímhle, ne? Omráčen. Nic jího. Stůl now. Jo, middle tower is under attack. Middle tower je špiči. Your bottom tower has fallen. Hmm, tak ty nám dávaj. Ale nedávaj. Nebuď jak já, nebo já taky dáme. Kde se tkáme, jakože to ty dverem? Myslím jako na puše nám dávaj. Počkej. Yes! Ej, pod jakým písmenkem je? Prdele. Já si je tady vymlátím všechny tři. Dívej. Kde seš? Nebo tu? Under attack. Kde jsi ty? Je tady. Tetro. Dívej, triple, dívej. Thanks for standing still, wanker. Ten push na dvěšky, jo. Hej, můžu mě ukázat, je, proč nefunguje tap, jak se tady dá tap v bloku? Úplně vlevo nahoře, třetí kona zleva. No. Eat lead. Ooh, a few bullets more. Aha. Hej, ale já jsem tady sám do hajzlu. Let's have a go at it. Pušu spodek. Jste trollové, vole. Já zabijem tu meduzu. Easy shot. Your top tower has fallen. Však pojď na ňu. Počkej. Já mám mini bash, takže to je něco jakoby stun, ale jenom jakoby interrupt. Jaký interrupt? No. Jsou tři, vole. Tak to nic. Ty máš invis? No, nějaký item, mám to. To je tady ty piče urfy. Rozbiluje. Co děláš? Nevím. Co děláš? Pomůžu ti. Goldy si nech z toho. Já potřebuji Goldy dětka v džungli. Ty Goldy si nech práce, ty ho. Co ten piču z Dittfielda dělá celou hru? Co dělám? Kam, já jsem ho neviděl celou hru toho Filipa. Já jsem piču na svoje lajně do hajzlu. Hej, tady. Hej, pojď, jdeme mu pomoct. Ale já jsem piču na svoji lajně, už je to pušli vykreténi. Jen pušnout mít, vole. Jdem pušnout mít a pak pušneme desku. Já vás seru do ucha do hajzlu. Tady. Takže zase nějaký penis, který to tady pušuje. Pojďte to tady zničit to mítko. Jdu s váma. Já můžu mi vysvětlit, jak funguje moje účko. Ty jsi normální skurvenej trpaslík, vole. Normální Stalin, vole. Však jsem. A pojďme topku. Stal jsem 5 kg goldu, ty vole. Já jdu do toho obchodu, kde ten dědek? Hele. Aha, ale mám jenom na stůl. A jo? Já mám, co to mám na sobě do prdele? Já uvidím! Tady je vláčí. Tome! Yes! Neustílej! Vedle. Piče, mám nějaký skill? Já jsem shooter. Mám ju, asi. Jo? Jo. To pičo kom, mrda palící. Ale já jsem nepochopil. Ona byla nejstřílí ta kurva. OK. Dívej. Dobře. Dobrá, jsi dobrá. To vyšlo. Je ona noc? Jo. Námi to bude. No to je moc goldu, moc penis. I kolik je tady maximálně level? 25 myslím. Pojď ho. Taur. Ne. Dívej. Já bych si je píčil, vole. Dívej, mrzá, vole. Ale to je snad přes půl. Hej, to je snad přes půl mapy, to je úplná pičově na ten spell. To je účko. Jo. Aha, tak nic, tak. Mrtvej. Hej, help. Zeberte si goldy, ty upadli. Nice. Na 2000, ty vole. Prýk to tady rozjíždí. Jau! Co to bylo? Yes. Help me! Je tady bylo utíkat to. Of course. Já nemám manu ani na to účko.
Já nemám taky manu, já mám, vole, 20 manu. Kolik se mi tak průměrně vypadne goldu? To já nevím, 5 kilo, 4 kilo. To je prostě bárda tady, jo. Hej, potřebujeme bodko nám pušuje. Já potřebuji toho dětka v té džungli. Hej, já mám 2500 goldu, co si mám do piče koupit, vole. Já taky přemýšlím, Manta style, na já vemu hey, Butterfly, vemu. Budu mít ten Vanguard, je to dobře? Jo. Trošku pozdě, ale... Jel damage, vole. Tam dělat, vole. A co potom? Mám si dát Blade Mail? Tady se nestaví HPčka, tady, jo má, no jo, se tady HPčka. Něco s HPčkama, jo, říkáš. No tam je nějaký armor velký. No mám, tady mám, Blade Mail. Heart of Tarask, nebo něco takového, to jmenuje, myslím. No mám, no. Si nějakou penicu, no tak to. Yes. Dobrý, mám pičovo moc damage teďka, asi. Já jdu taky do Sigry, čapu. Já tady taky musím. A počkej, kdy tam berou mid? Ty tam! Já už tam jdu, vole! Já dám porty. Protože no, já tam stůny, podpůjde ten, normálně podpůjde ten stůny, vole, jak tady. Dívej, jak mě vytáhl do vzduchu, dívej. A já jsem v piči, je po mně. 3000 toho. Jau. Mám jednoho. Mám invisible. Dívej, teď ho ještě vyndám, dívej. Ne! Ona mě honila až do báze a pak si mu vymrdal prostě na účko. Já mám strašně málo many, úplně mi to sere. To je Dota, to tak funguje. Prostě na laně dáš 2-3 skilly a jdeš dom. Musí to být prostě 100% kill, když používáš ty skilly. As you say. Na to je. Proto jsou nejlepší pro mě hrdinové, co mají pasivky. Of course. Hlavně teďka opatrně, jo? Ať to neprojedem. No ty vole. Já jdu už na topku, to jsou nějací velcí minioni, vole, se mnou, asi. Pojď se ty kurva. Já nemám manu. Hej, kam až ta liška utočí, protože to je mý indikátor, vole. Radiant structures are fortified. Hej, oni dali defense na, to, na ty věžky, vole. Jo, to má každý z nich, myslím. To máš automaticky v pravodole, když se podíváš, tak to může fungit každý z vás jednou za hru, myslím, nebo nějak tak to funguje. Já jsem si dal jim vys, haha. Já už mám celkem pěkný damage, koukám. Kolik máš? No to nevím, ale koukám podle toho. Já mám pěkný damage. Koukám podle toho, jak podají ty HPčka. Já mám pěkný damage, kolik máš, to nevím. No tady to píše, že mám 110 plus 63. Ano, a to je prosím Beowulf. Beowulf. Dívej, jak ho vyndá, pičo. Co jsem ty kurvo? Ty. Fuck my silly life, do piče. Hej, zabijte to! Nemám, já už jdu. Jo, jdu. Yes. To sundám na účko, pojď sem. Pojď sem. Jsi troll, protože jsi zabil. Prostě běží vedle tebe, vole. Já jsem ho neviděl. Jsi troll. To je troll, to je totální. To je bolku. Dívej. Ale dívej, se mě vymlátil. Já jdu. Je se jaký naběhnem, kámo. A jo, pičo, ne tady ten penis. Jsi to nevším vůbec. Of course. Aha. Hej, tady pojďte sem. Já mám málo, vole, toho. Střelím po ní. Sem, vole. Jež vole, to přežila. Co to je za hera, vole, co to je za OPčko? Proč tady jsou hrdí? Nevím, ale tady některý, tady jsou strašně OP jedna věc v té dotě. Tady jsou strašně OP crowd controly, mně přijde. Že prostě on třeba mě na 6 vteřin, no. Vyhodil do vzduchu ten borec, absolutně nevím, no ne, co ne, tak tady má borec, je, yes. Ten stejný má stun na jednom skillu, pak vysátí života na druhým, pak zase další stun jako ulti na vole. Kámo, to ale mrtka, toho lučišníka si dám.
I když já nemám damage. Jde, jako běbu. Jde. Vičky, kde jsi? Tak ne, no, tak tady jsou dva už, vole. Super, vole. Vidíš, to je ono, dívej. No, já to vidím. Neuděláš nic? No, ale jak to? Ale on ti taky nic nemůže udělat, koukám. No to je jak tě stunne, ne? No, ale ne, no, jakoby... Tom fialový. Jo. Jo. No, a má to nějak... dvakrát. A jenže on na tebe neútočí, víš, to je něco jakoby, že tě vyřadí z fajtu a dá ti to trošku damage, ale yes. Nic jiného. A ona si počká, ta Draw Rangerka, nebo jak to je, Windrunner. No. A vole, pak tě vymrdá prostě, já musím být vzadu, vole. Aha, moje účko dává 500 damage. A je to přes půl mapy. Já furt nechápu, jak funguje to moje účko. Přeště mi, co tam je napsaný. Já to mám česky, vole, ale prostě stopuje nepřátelského hrdinu a všem spojencům v okolí oběti dává yes. Zvýšenou rychlost pohybu, pokud si zemře Bounty Hunter a všichni okolní hrdinové získají zlaťáky jako odměnu za jeho dopadení. Že to nedává prostě žádný damage, vole. Já nerozumím tomu. Aha. A nevím. Každopádně vede se ti dobře, takže... Kolik mám? Dívej. Ty čo, jde mi vyndat, ne? Nebo to tady jsou tři. No pojď. Ne, to je zase ten smrt, on mě... Mě to udělal. Pojďte. Já jsem na něj účko. Tak už asi půl, dívej. No, holy shit. No a já to mám znova. Nemám. Ale to má nějak ten kůl, ne? You die. Já nemůžu nic dělat. Lolka, no já jsem to skoro přežil. Jedem. Já jsem mrtvej. Hej, teď mám prostě strašně velký ceny za kill nějaký, yes. Teda to. Ale pušuju ten mid jak pes. Pušuje. Nevím kde jsou, ale jsem tady sám a to smrdí. Já jsem tam sám, už jsem tady. Pojď nahoru. Your bottom tower has fallen. Bottom tower has fallen. Můžeš to tanknout tu věž, asi ne, co? Já tanknout, jde. Fuck my life! Do píče! Ej kámo! Co to má za regen? Co to je? Já mám taky regen, ale dívej. Vidíš? No dívej! Asi já mu něco napíšu už. Ten je můj, dívej. Já jsem jednoho dal taky. Dívej, a účko na tu rangerku. můžeš mi říct, kdo mě zabil? Ne, mě nás rozpušovali na tom botu jak Heisel, vole. Já se zeptám. Máš to holčet, ne? No jo, ale jak? Já jsem prostě byl úplně vzadu a najednou jsem ničeho nic umřel a nikdo okolo mě. A já si potřebuju koupit, vole. Tak ti to zatrvala bola toto. Já pušu bodko. Že by si hodil nějaký slow. Nevím co volá. My spotter guides me. Jako naši? No jej. Já jim tady pošlou už celou lineu, ale oni sem ještě nedošli. Víš co, já potřebu koupit do piče. Koupit, vole. Jo, middle tower has fallen. Čo má ho věbu? Dobrý no. Dívej. Jako jak věbu, já ho čupu sem.
That's what I call sapping power. Ooh, skill sharpen. Line of sight. Dívej, dívej, dívej. Mod boss, mod boss. Čau. Snipe hunt. Ty kolik já mám skóre, ty vole, jak to vidím? Nahoře, vlevo je taková, vedle té bublině. Nahoře, vlevo... Já už to vidím. Tak je takový řádkování. Já mám 5-3, ty máš 17-1, Bel. Bel obrat game, vole. Yes. Dá jsem bodko. Ano. Dobře ty. A pojďte všichni spolu, dokončíme to, já pušnu topku prvně. Já upušnu. To je moje line do piče. Jau! Už na něco střílelo. Já se vlastně nemůžu portnout, že dobej, do piči, jo. Čum, jak mám, ty piče, to je damage. My spotter directs. No, já bych si chtěl si měl... Počkej, čum, dívé. A tak to je pěkný trash, tak už vím, proč jsem to nerozlil. Pojď junglit. Já jsem vlezl mezi stromy, kurva. Než doběhl, vole, tak. My jsme si mohli dát Roshana. Hele, Fildo, ty uděláš jednu věc. Ty budeš tauntem tady toho zmrda. Dám ho. Hej, ty to zaříz jak pod svinče. Kamaráde, vole. Lítali jsme hovnáš na nádraží, vole. on má jak Darius, no to účko. Ale někdo to, jak ses obtočil, ne? To je vždycky, když blokneš, jo, to je strašně na max levelu to dává jenom 17%, takže šanci. A ty si to právě můžeš podmínit nějakým tím itemem, myslím. Já nevím jakým, já mám všechno. Chtěl čem z bloky je 70% ten Vanguard. No! To mám. No ty ono, ty vole, to je právě 8. Já oni to pušujou, že? My taky. Do bodko. Jdeme bodko a je vědu tam. Počkej, ne tu věš, je creepy, oni mají fortify. Fortify! Fuck this shit. Pořád mají už nás. Má nový creepy jdou. Jde jako vyjadu. No, říkáme životy tady ten šulin. Jak já už právě jsem ho ubal. Je, už jsem píči, vole. Nejseš. Dívej. Dívej, jak se vyjnám. Ne. Dívej. Dívej. A ještě druhej, pojď. Já mě prostě uteču. Já to jedu. Já to jedu prostě. Dívej, jak mě utíká ta piča. My to tady ničíme všechno. Pojď sem, ty kundo. Jak to tam honí dole. Dobře ty. Teď tady je jedna věc, která se vám nebude líbit v té dotě, ale... A to je to, že ty můžeš normálně do té báze ho zajít zabít. Ne jak v lolku. Ona to nedává takový damage velký. To když jsem to zkoušel tuto tu hra poprvé, tak jsem na to čuměl, ty vole. Já mu ještě pošlu účko, dívej. Pustím ho tam. Už na hlavu. Nice! Awesome! Tak myslím si, že první hra do tě nebyla úplně nejhorší, co? A já mám 5-3, vole, tak špatné nejsem. Počkej, já, kolik mám já? 21. Já 21-1, já to jebu, ty. Dostal jsem nějaký kladivo. Já jsem dostal nějakého... No nic, tyhle. Parádička, hoši. Takže díky, vole, za hru a příště zase, vole, Beo Bronze & Freaks. Ultimátní triple combo.